strachu mini recenzi ohledně helmy, kterou jsem si pořídil. Je to helma Scorpion typ EXO 710 Air Knight. Na začátku téhle recenze jsem dal nějaké takové obecné informace. Je tam spousta fotek, což nám hodně pomůže, protože výrobci většinou dají do těch e-shopů nebo oficiálně uvolní 2-3 fotky a tím to prostě hasne. Takže člověk nemá šanci se podívat jakoby detailně na tu helmu, jak vlastně vypadá ze všech stran, nějaký ty detaily a tak dále. Takže máme tady takový malý unboxing. V podstatě helma přišla takhle už v tom obalu, pak tam máme dál, máme tam pinlock. Tak, si na stranu, pak tady máme odpovědní jakoby zásilku v případě, že se nám ta helma nějakým způsobem nebude líbit, tak ji můžeme poslat nazpátek, máme tady pokyny, nějaká reklama. Takže určitě o to shopu, o toho prodejce slušná férová věc, že hned pamatuje na tu eventualitu, prostě nelíbí se, okamžitě poslat nazpátek a je to vyřešené. Tak, tenhle ten vak, v podstatě tahle barva není teda reflexní, nicméně je hodně dobře vidět, takže v případě, že byste, dejme tomu teoreticky, ten vak vozil v motorce, to můžete použít jako nouzové řešení, někde budete mít nějakou poruchu, nehodu, tak to dáte prostě na helmu, dáte to před zatáčku nebo někam dál a funguje to jako výstražený trojúhelník nebo aspoň něco v tom smyslu. Každopádně ten vak je šikovná věc, když to potom mimo sezonu někde uskladňujete, tak to určitě ten vak se hodí. Tak dáme si to stranu. Takže tu helmu teda už jsem nafotil, jak jsem říkal na začátku videa. Takhle teda vypadá. Já jsem volil tuhle kombinaci, protože mám motorku, mám bílo-černou kombinézu, to samý, takže aby to tak nějak k sobě ladilo, takže jsem to takhle pořešil tuhle barvou. Helma má tady na sobě tady vlastně reklamní jenom folie proti na ten převoz, aby se to plexem poškodilo. Tak, tady vám teda ukážu některé ty prvky, takže co se týče větrání na bradě, je tady třípolohový, takže plně otevřeno, polovina a úplně zavřeno. Čelní větrání má dvě polohy, vypnuto, zapnuto. To samé tyhle ty horní mají akorát dvě polohy, vypnuto, zapnuto, proudění vzduchu. Tak, pak jsou tady takový ty zadní odfuky, to bylo taky na fotce ukázaný. Co se týče plexy, takže má tu úpravu proti poškrábání, krásně to plexy drží všechny ty polohy. Tady dokonce úplně ta poslední poloha, to perle je fakt silný, že opravdu to krásně to drží. Ten zámek toho plexy funguje v podstatě, já jsem si nejdřív myslel, že funguje v jakýkoliv poloze, že si to třeba pootevřu, zavřu si ten zámek. Ne, ono to funguje v podstatě jenom když to plexi máte úplně dole, tak potom páčku si to takhle zamknete a už to nejde otevřít. Takže třeba určitě dobrá věc, že máte jistotu, že se vám to neotevře. Tak, sundávání plexi, klasika. Tak, tady máme takovou páčku, kterou se to odchýlíme a to plexi. To plexi vydáme úplně stejně, postupujeme na druhé straně. Když se to vrací, tak nejdřív takovou tady tu kostičku, nebo jak bych to nazval, tu tam dáte jako první, takže se páčku, vrátíme kostičku a je to tam. Jo, je to fakt opravdu hodně rychlé řešení. Tak, tady už jsem zmiňoval, že tam byl pinlock, super věc, takže ta helma přijde takhle, dodává se s čirým plexi, to se i píše v e-shopech, aby lidi se nemysleli, že jsou tam kolikrát vyfocený ty helmy rovnou s plexi, kouřovým nebo nevím, zlatým plexi, ale ona opravdu přijde s tím čirým plexi a všechny ty ostatní barvy jsou potom na jakoby náhradní díl. Takže tady vidíme ty šrobky, ty pacičky na ten pinlock. Tak, pak tady máme samozřejmě ten nosní deflektor, bradový deflektor, super věc, netáhne vám vlastně ta turbulence vzduchu, není potom na ty oči, na ten obličej, určitě dobrá věc.
Tak, co se týče toho interiéru, já jsem tuhle helmu projížděl, už jsem projížděl asi 40 km. Bylo dost chladno a byl opravdu velký silný vítr. Takže za chvíličku vám povím moje jakoby zkušenosti, nebo průběžně budu povídat. Tak, kde budeme pokračovat. Zapínání má to teda ty D kroužky, kdo je zvyklý na tu mikrometrickou přesvu, která je rychlá, pohodlná, tak tyhle kroužky chválím, protože sice to není tak jakoby rychlý to zapnutí, nicméně tím páskem si to krásně stáhnete pod bradu, tu helmu, že tam nemáte. Já třeba s tou mikrometrickou přesvou mám zkušenost, že prostě i když jsem jí měl na doraz všechno utažení, tak stejně jsem tam měl vůli, a takže ta helma, kdyby byl nějaký pád nebo nějaký prostě problém, tak stejně by ta helma prostě tam 2-3 cm na té hlavě lítala, což určitě není dobře. No, sice jako by se dělala dobře, ale při tom nárazu tam už je něco, už je toto něco jiného. Takže určitě chválím, je to dobrá věc. Vlastně volný konec toho pásku si tady můžete připnout tady do toho sločku, aby vám to tam nikde neplandalo. Tak, potom je tady systém na vytržení lícnic. Na vytržení lícnic v případě nehody, což je asi pro záchranáře určitě velice dobrá věc, protože když je potom nějaký zranění a je to vážný, takže hrozí riziko poranění páteře, takže určitě ty záchranáři budou rádi, když to budou moci vytrhnout, tu lícnici, hned vám to ukážu. Ono to v podstatě drží jakoby na třech cvočkách, takže já si ty cvočky uvolním, nicméně ten systém při té nehodě funguje, že opravdu za tu zabereta vytrhnete to i s těma cvočkama. Takže takhle tu lícnici vlastně vytáhnete ven a je venku. Takže takhle se nám rovnou naskýtá pohled dovnitř do té helmy. Ta helma už má přípravu, doufám, že to bude vidět na kameru, má přípravu tady na sluchátka, prostě handsfree sada. Tady máme vidět vlastně dofukování lícnic, tady máme pumpičku, takže si krásně napumpujeme. Tady už se nám to dokonce i zvedá, když foukám. To asi na kameru nebude vidět, ale už se ten pořářek se tady nafuknul. A tady máme odpouštění toho vzduchu. Tyhle ty dofukování lícnic je to super věc. Opravdu tu helmu si nasadíte a dofouknete si to, ona se krásně stáhne, aniž by vás to nějak jakoby tlačilo na tváře nebo něco v tom smyslu, že byste prostě nemohli ani mluvit, nebo to ne. Ona jakoby ty lícnice krásně prostě si sednou a ta helma se, jako i se zapevní, se zafixuje mnohem snáž. Tak, ještě asi poslední věc. Interiér je plně vyndavatelný, pratelný. Já to asi celý vyndal nebudu, to si myslím, že je docela známá věc. Prostě je to systém nějakých tady svočků, který drží ten interiér a pak se to vlastně můžete jakoby celý prostě vytáhnout ven a dát do pračky nebo nějakým způsobem vyprat. Tak, co se týče jakoby mojich zkušeností, tak už to máme, zkušeností, tak během té jízdy, já jsem ji teda koupil na konec sezóny, teď je zrovna počasí, že by psa nevyhnal, takže zatím jsem neměl možnost ji jakoby vyzkoušet dál, aby to byla jakoby plnohodnotná recenze, tak určitě by stálo za úvahu, dejme tomu, třeba za rok natočí nějaký mini video, nebo aspoň budu dopisovat ať plusy nebo mínusy, dopíšu třeba do komentáře pod video, jaký mám zkušenosti s touhle helmou. Každopádně ten den teda, jak jsem říkal, 40 km, velký vítr, takže helma se mi zamlžila, než jsem prostě nějak stačil rozjet motorku, tak jsem říkal, no fajn, dobrý, neuvidím. Po pár metrech se to skutečně rychle odmlžilo, ona tato helma vlastně slibuje systém rychlého odmlžení, takže opravdu byl jsem překvapený, rychle se to odmlžilo. Všechny tyhle ty prvky jsou krásně ovladatelné v rukavicích, ať už je to ta páčka horní, nebo prostě všechny tyhle ty systémy vitrání, takže v rukavicích se to dá krásně ovládat. Interiér té helmy, velice příjemný materiál, opravdu super krásný. Jakoby pěkný pocit, jo? Opravdu příjemný, hodně příjemný materiál. Helma nikde to nevrže, neskřípe.
já nevím, nepíská vzduch a podobně, flexy prostě drží, držel za jízdy, zkoušel jsem i takhle, jo, si třeba při té pomalejší jízdě si dát flexy takhle nahoru, co to bude dělat, co to bude dělat, nedělalo to nic, pěkně to drželo. Tak, určitě vás bude zajímat hlučnost, takže byl jsem překvapený, protože ten vítr byl opravdu dost velký a takhle, četl jsem samozřejmě nějaký recenze ohledně téhle helmy, než jsem si ji pořídil. Ono je to totiž s helmou dost těžký. Ohledně hlučnosti, prostě každý máme jinou hlavu, jiný uši, jiný posez na motorce, jinou motorku, máme plexy, nemáme plexy a tak dále. Těch faktorů je prostě celá řada, takže jenom údaj, mám obvod hlavy, ten a ten, jdu do chodu, ne, nestačí to, opravdu ne. Takže určitě úplně ideální případ je, jako to je, jak mu říkám, výhra, že prostě si najdete nějaký velký obchod, který umožní si tu helmu vyzkoušet na motorce. A vy prostě máte už třeba připravený, jo, mám zájem, tuhle helmu, tuhle. Ideální případ, přijdete do toho obchodu, mají všechny skladem, mají je tam, můžete si vyzkoušet. To je úplně super věc, protože teprve potom zjistíte, že třeba i ta vyhlídnutá helma nějaká vytoužená, ne, že to prostě není ono a radši šáhnete po jiné. Abych to teda dokončil s tou hlučností, všechny tyhle ty prvky, které bezvadně fungují, prostě ten nápor vzduchu je okamžitý. Takhle třeba jsem si hodně rychle rozmyslel, jestli to nechám otevření to větrání nebo ne, v tom, tenkrát jsem to projížděl, protože ten nápor vzduchu na to čelo je ohromný. A jak říkám, jak bylo chladný počasí, jak mi byla hned zima, tak jsem to radši zavřel, abych se nenakladil. To samé tady, okamžitě nápor vzduchu, i to samé i tady. Takže opravdu všechny tyhle ty prvky jsou vyloženě funkční, opravdu funkční. A jakoby ten vzduch, ta vnější aerodynamika, nebo ta vnější hlučnost, ta tam malinko byla. A teď opravdu nemůžu říct, jestli to bylo tím brutálním větrem, co byl, anebo jestli to způsobilo tyhle ty prvky. Prostě jo, že třeba ta páčka je zbytečně velká, tohle je jakoby zbytečně velký, ale je to jenom v uvozovkách, protože je to prostě daň za tu funkčnost, jo, prostě je to, funguje to, opravdu to funguje, všechno ta ovladatelnost, ty náfuky toho vzduchu a ta helma opravdu dýchá, což bude v létě úplně super věc, na zimu se to radši vyplatí zavřít, protože by v tom člověk úplně zmrznul. Ten vnější hluk tam jakoby byl slyšet, ale dovnitř to nešlo. Jo, já jsem byl jakoby překvapený, jsem říkal paráda, protože helmy, co jsem zatím měl, tak jsem si musel si je tady vyslamulit, ale kolem těch uší, vlastně ty mezery, co jsou tam na ty sluchátka, tak tam je zbytečně velká mezera, takže jsem si to vyslal, on to hodně pomůže tím molitanem. Potom ještě záleží, jestli používáte třeba kuklu nebo ne, ta kukla to taky hodně utlumí ten vzduch. Takže jakoby s tou hlučností určitě existují lepší helmy, těžší vevnitř. Nicméně já jsem jakoby byl překvapený, já jsem spokojený. Já jsem s tou helmou spokojený, co se týče té hlučnosti vevnitř. Myslím si, že to je normální. A kdyby jsem náhodou narazil na to, že přeci jenom ještě by to chtělo míň nebo víc ticha v té helmě, tak si prostě tady provedu si to dovycpání kolem těch uší a budu spokojený úplně. Tak, to je asi ode mě všechno. Už mě nic nenapadá. V tom videu, jak jsem říkal, jsou tam všechny ty popisy, na začátku popisy toho, co se tam dá všechno doobjednat, třeba jo, ty plexi štítky, krásně si to sladíte prostě s mašinou, ty helmy si vydávají v různých barvách, takže opravdu jakoby ta možnost je, máte takovou a takovou motorku, takovou kombinézu, tak si to pěkně nakombinujete a helma je pěkně lehoučka. Já si sem ještě budu předělávat držák na kameru, takže v podstatě i jakoby z tuhle reportáží nebo recenzí trošku spěchám, dokud ta helma je takhle v tomhle původním stavu, abyste ji viděli jakoby tak, jak vypadá ještě před tou úpravou. Takže jak říkám, nemusíte se mnou souhlasit, co jsem teď právě řekl, ale myslím si, že tohle helma, firma Scorpion je světově známá značka, myslím si, že by si asi úplně nedovolili vyrobit nějaký šmejt a prostě myslím si, že stojí za úvahu,
stojí za úvahu, abyste třeba po ní šáhli do toho regálu, až si budete zkoušet a projíždět se v nějakých helmách a dejme tomu, zkuste vyzkoušet i tuhle tu helmu a uvidíte sami a buď si zvolíte, nebo si vezmete jinou, to už je samozřejmě na vás. Takže ode mě asi takhle všechno. Jak říkám, ještě napřidám teda do toho popisu videa průběžně nějaký komentáře a nebo třeba natočím nějaký mini video po sezóně prostě. A buď tam bude jo, super helma, anebo tam bude třeba co jsem to koupil. Všechno je možné. Tak jo, mějte se. Ahoj. A díky za sledování. Takže dneska testuju tuhletu helmu, dneska nefuká rakvisilnej vítr, je celkem relativně pěkně, sice je trošku zima, takže ty podmínky jsou trošku lepší, než jsem měl posledně a myslím si, že za tu cenu tahle helma je úplně super a co se týče té hlučnosti, mohla by na tom být líp, ale je to asi takový průměr, já osobně jsem s ní spokojený, takže za mě za jedna. Čau.